Takže čau, já vás vítám u nového videa. Takže dneska si hrajeme druhý díl v Robloxu Prospecting. A já jsem v screenu trochu farmil, máme novou lopatku. Máme 8000 jsem ještě nafarmil. A jakože už ta lopatka není tak hrozná a musíme získat dneska i rubín, takže to bude těžší trochu, ale už máme i na druhou pláž, takže na ní jdem a jdem kopat. Chci se omluvit ještě za minulý díl hrozně, že byl špatný zvuk, protože jsem měl mega daleko mikrofon od sebe a nemohl jsem skoro vůbec mluvit. Tak. A jdem těžit, ty já vidím mega velký, jakože titanium, platinum, gold, platinum, ty vogo. Ale teď máme obří objevy, jakože. Teď jsme mega lucky. No, ty vogo. 2,5 kg platinum. Ty vogo, tak to potřebuju jakože se podívat. Ukáž, to je dost jako velký. 2,5 jakože. Tak ani nechápete, jak jsem rád, jakože. Ty jo. No, dneska chci aspoň novou pánvičku sehnat. To stojí, teď nevím moc kolik, ale určitě ji dneska dáme. Budu moc rád, když ji dáme teda, no. No, tak. Jdem rýžujem. Já potřebuju najít emerald. Ježiš, rubín. No. A máme 2x platinum a 2x gold. Tady máme náš splav. A doufám, že se mu bude dařit nadále. Protože už jsem z toho vysbíral jakože třeba jakože 2 ingoty, ale funguje to. Byl velký docela, takže budu rád. Tak, rýžujem. Zatím gold, platinum a další gold. A tohle by mohl být gold shiny. O, ne, topaz shiny. Ty volo, ukáž. Shiny topaz, ty jo, ukáž, jak je velký. Ožuž. Není špatný, no. Tak. Já se naučil dávat dost jako perfekt, takže máme někde i kvalitu 100 a to je jakože hodně dobrý. Jo, kvalita 100, takže teď podívejte, co z toho vyrýžu, jo, tada. Koukejte. A vyrýžu z toho úplně nic. Takže jako 1 platinum, 1 zlato, druhý zlato, to je všechno. No, já myslím, že to může mít prodat, už toho máme hodně. Tak, jdem. Tak. Jako, merchant tady. Tak. Ježiš, za 20 000, jo, beru. Máme právě 29 000. O. Nová pánvička na rýžování 55 000 stojí. Takže to bude mít ještě jako nadlouho, no. Ale naše titanium nebo něco to vylepšilo. Nějaký ty uncommon věci jsou jakože mega dobrý. Budu se snažit dávat co největší kvalitu, abyste měli co největší radost a tak, no. My možná dneska pojedeme do skateparku, takže budou i videa ze skateparku určitě, z koloběžky a z BMXka. A uvidíte, jak jezdím, no.
budeme trénovat telvipy, určitě budeme ještě padaty. Mám GoPročko, takže budeme mít i dobrý, takže obrazovku dobrou. Na to se můžete těšit. No. A možná dneska ještě vyjde, tohle bude premiéra. A dneska ještě vyjde to skatepark video určitě. Možná. O, vidím něco zeleného, mohl by to být emerald. Pojď. Emerald, pojď, platinum, tady zatím máme. Platinum blíštivý, zatím. Jo. Tak ta shiny platinum. Jo. Se podíváme. O, tak to je blízkavý. Jdem to prodat a uvidíme, kolik dostanem. Za jenom takhle pár věcíček. Jo, tak. Jdeme. S tím minulým videem jsem si jel záležet, co musel ještě udělat takovou jednu tabulku, tam bylo, že telefonní číslo a tak, takže jsem to měl těžší trochu, ale dal jsem to a úspěšně jsem to udělal. No a zpátky k té hře, baví mě to dost jako, no, hlavně když si s váma můžu takhle povídat. A jako jsem mega rád, že takhle můžu natáčet na YouTube a být tady s váma. No. Tak. Ježiš, titanium, platinum a topaz, ty vogo. Titanium další, platinum další, ty jo. To je velký titanium a topaz máme, uncommon. Já bych chtěl něco jakože lepšího. Takže třeba i lopatku bych chtěl. A dneska třeba to video bych si představoval nějak jakože dlouhý, nějak 20 minut, ale možná bude kratší, možná třeba 17 jenom, nevím. Prostě jsem to ještě dotočil, ale editující Krištof, který neumí editovat a jenom ho nahraje na ten YouTube a pojmenuje, tak určitě už ví, kdy to skončí, takže se těšte, bude to premiéra, takže jako bude začínat, jakoby. A jo, vyjde nějak, za chvilku vyjde, za chvilku půjde už prostě na YouTube, na to se můžete těšit. A možná bude 10minutový spíš, protože já tak dlouhý videa nemusím a pak budu rád, když dneska tohle nám bude stačit, prostě nová pánvička, jedno zarýžování s novou pánví a další díl zítra by měl vyjít nějak večer. Se těšte. No, ještě poslední 1,5 tisíce a máme na novou pánvičku. Tak, jdem tady samozřejmě rýžovat. Teď nám tady ten splav něco udělal. Vidím tam něco blízkavého, takže bych to mohl vzít. A byl to ametist. Ten vím, že se prodává za dost. Ale je dost jakože malej. Tak, kam dáme teď ten splav? Já bych ho hodil sem takhle. No, tak nějak asi. Tak. A dál jdem těžit. Tak.
ať máme pořádně, třeba rubín by se mi hodil, ten bych potřeboval, protože za to stávám 30 000, když ho dáme Trade Roy, takže to bude jakože boží, pokud teď dáme máme ten rubín. No, takže dnešní premiéra je dost jakože krátká, nebo video, dá se říct. Takže příště bych chtěl třeba 20minutovou, ale na to potřebuju víc času, takže to bude těžký, no. Tak, jdem to prodat a doufám, že nám za to dá hodně. Pojď. No, jo, máme novou pánvičku, jen tak. Tak jo, máme novou pánev, je to boží. Tak, jo, tak to je boží. Tak teď máme jakoby úplně stejnou pánvičku, jakože ten splav, hej. Tak ukaž teda. Zarýžem si novou pánvičkou a uvidíme, jak to je dobrý. A asi to video bude u konce, no. Já ho půjdu editnout na YouTube a uvidíme. Doufám, že přijdete na premiéru všichni. Já tam budu taky tež. A můžete se na mě těšit, já tam budu. Takže to dneska vyjde jakože za chvilku a těšte se, fakt se těšte. Jdem to prodat a ty vogo, fakt se těším, až to vyjde a půjdem prostě si spolu psát v chatu třeba a tak. Jsem začínající youtuber, takže mě tam prosím zahoďte určitě like a odběr a zatím dneska čau.